Takže, vítám vás u dalšího Let's Talk videa, páni a dámové. Dneska to bude trošku kontroverznější téma. A poměrně dlouho jsem přemýšlel, jestli vůbec tohle video natočit nebo nenatočit. A řekl jsem si, že si to tak nějak usnadním, tak nějak usnadním tím, že se zeptám lidí na své fanpage. Jestli to mám video natočit nebo nemám. A vesně jsem akorát byl ještě víc z toho vřítí, protože asi v průměru 6 ku 4 jako lidi řeklo, že jo, ať to natočím, ale prostě bylo hodně i lidí, co říkali, ať to nenatáčím, ať prostě je nechám být, nebo ať se do toho nepletu, ať si jedu to svoje a podobně. Takže jsem byl furt tak na ro v rozpadcích, prostě si jo nebo ne. Zkrátka jsem nevěděl. Každopádně jeden dotyčný člověk mi napsal takovou věc, větu, na kterou vesně nejde, na kterou nejde odpovědět jinak než že měl pravdu, nebo prostě nedá se na to nic jiného říct a to řekl nebo napsal, že kdo chce, tak si to video pustí, poslechne si tvůj názor na tady tohle a kdo nechce, tak samozřejmě si to video nepustí, nebo aspoň logicky by si to video nepustil. Pokud ho to nebude zajímat. No a jak už z názvu na YouTube vidíte, téma je tedy dneska Martin Gabko, Jabko versus, nebo prostě Martin Gabko versus Tomáš Lukáš a Freddy Kriegel. O co mi tady v tomhle, o co mi tady v tomhle jde? Tak to už, za chvilku se, to už za chvilku rozvíte, ale ještě než začnu, tak zase opět, opět velice důležitá věc. To, co řeknu, je pouze můj názor, nikomu ho necpu a vzít si z toho můžete a nemusíte prostě cokoliv, jo? Je to jenom pouze můj názor. Důležitá věc. Takže, o co mi jde? Uh, Včera po streamu mi jeden dotyčný člověk napsal, jestli znám Martina Gabka, což tady jsem do včerejška do večera neznal, ať se na něho podívám. A že v poslední době se z něho stal poměrně rebel a začal prostě mnoha fitnessákům a podobným klukům říkat, že ten bere steroidy, tam ten bere steroidy, ten a ten a ten a ten. A, a jakože je takovej prostě novodobej, novodobej rádoby hater, další, že jich je málo, že ano. Tak jsem si řekl OK, podívám se na něj, mrknu se a taky mi bylo právě řečeno, že na něj jsou natočeny reakce od Tomáše Lukáše a Freddyho Krigla. Což už jsem tedy říkal OK, zrovna ty dva prostě tak nějak znám. A ostatně i proto chci natočit tohle video. Nebude to hejto, hejtovací video, ale vesně se zde akorát zastanu. Ano, zastanu Tomáše Lukáše a zastanu Freddyho Krigla. A samozřejmě řeknu, že Martin Gabko, Jabko, Gabko, že je prostě idiot. Ale k tomu se ještě dostaneme. Uh, tenhle člověk, Martin Gabko, natočil video, kde mluví něco o anabolických steroidech. Já se tedy přiznám, že to video jsem viděl jenom kousiček, protože ten člověk mi je strašně nesympatický, už od pohledu prostě vypadá. Je mi nesympatický, to ovšem neznamená, že proti němu jak kdyby takhle něco mám. Já teďka pouze, uh, jak kdyby řeknu na něho svůj názor ohledně téhle věci, ohledně téhle kauze, že prostě se mi nelíbí, jak teďka prostě vystupuje a podobně. Ale jako člověka ho neznám, takže ho nemůžu soudit prostě, jestli je idiot jako i normálně, jo? ale pokud jde o tuhle věc, tak prostě idiot je. A abych už se k tomu kurva dostal, tak dotyčný Martin Gabko natočil video, kde právě říkal, že Tomáš Lukáš bere steroidy. Myslím, že tam byl i Lamka, že bere steráče a to, to si nejsem jistý, to přesně nevím, takže to nebudu komentovat. A že i Freddy Kriegel bere anabolické steroidy a já jsem to video tedy přesně neviděl, ale zkrátka, že zmiňoval Freddyho Kriegla Tomáše Lukáše. Na, teza, na to zareagoval jak Freddy Kriegl, tak i Tomáš Lukáš. Freddy Kriegl natočil video, kde říkal, že není problém, že kdykoliv podstoupí jakékoliv testy, když mu je kdokoliv zaplatí a že prostě byl, je a bude naturální kulturista. A já tomu věřím. To samé podobné natočil Tomáš Lukáš, který ještě k tomu Martinu Gabkovi měl zajímavé, zajímavé kdyby další informace, ke kterým se taky dostanu. V prvé ale řadě, ta nejdůležitější ve směs věc, když Martin Gapko nachřtnul, jestli jsem to řekl správně, Tomáše Lukáše a Freddyho Krýla, že berou anabolické steroidy. Samozřejmě nikdy nikdo nemůže dát ruku do vohně a říct, že to tak je nebo není, nebo ruku do vohně, nebo třeba nohu do vody. To prostě nikdo nikdy nemůže. Uh, jsou lidé, kteří se v anabolických steroidech prostě nevyznají, jenom prostě plácají nějaké keci a myslí si, že tam ten sípe, tam ten sípe, tam ten sípe. Pak jsou lidé, kteří v tom například tak nějak mají přehled, ale stále to není žádná sláva, no a pak jsou lidé, kteří to prostě poznají. Nebudu to více jak kdyby rozebírat, ovšem patří mezi ty lidi, kteří to zkrátka poznají, opravdu poznají, a na 99% jsem schopný opravdu říct, prostě který kulturista sípe a nesípe. Jde o to, že pokud člověk bere anabolický steroid, tak zkrátka na něm jsou nějaké patřičné věci, na kterých to zkrátka poznáte, že ten člověk bere doping. Nechci, nechci to rozebírat možná někdy, ale nechci se v tom vrtat celkově v těch anabolikách. Prostě. Ale zkrátka to jde poznat a jak říkám, já si troufnu na 99% říct, že můj názor, který teďka řeknu na ty, kdo sype a nesype, tak je prostě pravdivý. Pokud jde o Freddyho Krigra, tak já jsem přesvědčen, opravdu přesvědčen, že v životě nesypal a ani doteď nesype. E, ostatně, když to řeknu trošku jak kdyby blbě vůči němu, tak když se podíváte na jeho nejlepší formu, Freddyho Kriegla, tak byla poměrně slušná. Ano, byla dobrá, ale v jakém měřitku? Nebo kdybychom jsme ho srovnávali s kýmkoliv? Kdyby jsme ho srovnávali s nějakýma jako rozumnýma fitnessákama, klučinama, který v životě nezávodili, tak je Freddy Kriegl dobrý. Pokud ho ale budeme srovnávat s kýmkoliv, s jakýmkoliv kulturistou nebo s člověkem, který kdy soutěžil, tak prostě bez urážky Freddy mu prostě nesaháš ani, ne pokotníky, ale zkrátka na tu jeho formu, zkrátka prostě jednoduše nemáš. To ale ještě samozřejmě neznamená, že by nemusel sypat, ale zkrátka je to asi takové, já si myslím, že takový nejrozumější argument. Jo. Prostě Freddy vypadá dobře, ale prostě ty vidět, že je natural. Jo, a jeho nejlepší forma, když to řeknu tedy na myšleně, tak prostě jeho nejlepší forma je asi jako já jsem měl formu v 19 letech, v 18 a to jsem taky ještě byl natural. Asi tak prostě, víc to nebudu rozebírat. To samé Tomáš Lukáš. Tomáš Lukáš teďka poslední rok nebo dva roky má takovou objemovou formu, je takový zavalitej, ale prostě taky nevypadá špatně, ať už si říká, kdo chce, co chce. Jestli jste ale zárputili grznárovce a nesnášíte ho OK, ale prostě Tomáš Lukáš nevypadá špatně a pár let zpátky kdyby byl vysekaný, tak taky prostě měl dobrou formu, ale stejně jako Freddy Kriegel, měl dobrou formu, pokud ho budeme srovnávat s normálníma lidma. Tak měl prostě dobrou formu ale srovnává to s kulturistama, tak prostě nemá absolutně šanci. Nemá absolutně šanci. No a pokud jde o toho jardu e, Martina Gabka, tak ostatně proč tohle video natáčím, tak to je hlavně z tohohle teďka důvodu, který řeknu. On e, tedy říkal a přiznal se, že sype, že bere anabolické steroidy a cvičí už 4 roky. Ještě zdůrazním, že Tomáš Lukáš ve videu, kde reagoval na Martina Gabka, zmínil, že když spolu začali cvičit x let zpátky, takže Martin Gabko byl naturál, ale že už mluvil o tom, že by prostě, že by prostě chtěl něco zkusit, že bych chtěl začít sypat. A Tomáš Lukáš se ho zeptal, no a jako kdyby začal sypat, tak stále by stvrdil, že seš naturál. A on, že jo, že to by se nestěl nikdo rozvědět. Což už krásně ukazuje asi, jakou ten člověk Martin Gabko má povahu. To je jedna věc. Ale OK, OK, tohle možná, i když asi už ne, by se to dalo brát, ale to je, je taková celkem důležitá a zásadní věc, a i proč jsem se rozhodl tohle video natočit, že asi fakt ten Martin Gabko prostě nebude v nějakých věcech normální. Nehledě na to, že prostě ty jeho videa neumí ani mluvit, jo, prostě jak hysterická 12-letá holka. A to je taky nepodstatné, já nechci ho takhle skrz tohle hejtovat. O co mi ale jde, jestli na to Martin Gabko kouká, tak ty hejtuješ Freddyho Krigla, Tomáše Lukáše, říkáš o nich, že berou steroidy a podobně. Ty sám se přiznáváš, že berou steroidy. Ty, ty sám se přiznává, že bereš steroidy, ale podívej se na svou formu a podívej se na jejich formu. Ty si peš a rozhodně nevypadáš nějak extra líp než oni. Jo? Ty to přiznal, ty jsi přiznal, že si peš, že prostě tam něco posiláš. Ti dva, Tomáš Lukáš a Freddy Kriko, jsou naturálové, ale tu formu mají přinejhorším tak nějak podobnou jako ty. To je jenom dokazuje, jaký seš prostě vocás a jaký seš prostě jarda a nevyvinutý dítě prostě, nebo já nevím co. Buď si peš vole fejky, nebo neumíš cvičit, nebo neumíš jíst, a nebo neumíš všechny tři věci dohromady. Hele, neber si to zlé prostě, ale když už si bereš do huby borce, upřímně, já třeba Freddyho Kriegla taky tak nějak nemusím skrz jeho povahu. Tomáše Lukáše, ano, s tím jsem si telefonoval, s Freddy Kriegrem jsem si psal. Tomáš Lukáš prostě mě častokrát nasral, že mi smazal rozumné komentáře a podobně. Ale prostě jsem věřím, že jsem rozumný člověk a v tomhle se jich prostě zastanu, jo. Ty je hejtuje, že berou steráče, přitom absolutně nevím, jak jsem na to přišel, absolutně nevím, jak se to přišel a i kdyby to byla nebo nebyla pravda, tak prostě ty se do nich navážíš a přitom ty sám seš takovej prostě jarda, který ty vole nějak zvlášť nevypadá a honí si teďka, honí si teďka prostě lidi tím, že se z tebe stává hejtr. Jo, což jako je celkem špatná věc. Na druhou stranu, já jsem se o tobě dozvěděl skrz právě to, že začínáš hejtovat takhle lidi, ale jenom chci říct, Martine, že prostě tady tohle děláš opravdu hodně špatně. Kdybys prostě nějak vypadal, byl nějaký řízek, tak si člověk řekne, jo, ten prostě sípe, ale vypadá to, Ale ty sípeš a vypadáš úplně stejně jak ti dva, ty a nevypadáš rozhodně líp než ti dva. Jo? A to je taková věc. A ještě jedna, a to mě taky jako celkem dojalo na tom Martinovi Gabkovi, že když jsem viděl to jeho reakční video, a jsem viděl jenom kousíček, protože mě byl strašně ten člověk nepříjemný, já to už jsem říkal. Tak tam se zmiňoval o Tomáši Lukášovi nějaký video z TV Twix, který jsem tedy viděl, kde byla dřepařská, dřepařská challenge, kde Tomáš Lukáš s nějakým klučinou z TV Twix, a nevím jak se jmenuje, dřepoval. Dřepovali tam 60 kg, kilo, 80 kg, konec stovku. A právě Martin Kapko opět hejtroval, prostě hejtoval ve videu a říkal, co to bylo za challenge, to žádná challenge, není tady tohle, je to trapný, nebo já nevím, co přesně říkal. A ty vole, proč by to kurva mělo být trapný? Hele, já se na Tomáše Lukáše taky jako dívám spíš, abych se zasmál, ale jako nikde dál to nerozšířuju A proč by to video mělo být trapný? Věř nebo ne, tak i Tomáš Lukáš prostě motivuje. Motivuje opravdu hodně lidí. A třeba tady tím dřepařským videem, tím challengem z TV Twix, prostě Věř nebo ne, ale udělali radost pár lidem, namotivovali, namotivovali pár lidí, aby šli do fitka, aby začali prostě se sebou něco dělat a to je přece to hlavní. To je úplně ten pravý opak, co děláš ty, ty jenom urážíš a děláš ze sebe prostě buchvico a to, že to nebyla dřepářská challenge, co teda jinýho to bylo? Ok, oni prostě neumíjou moc dřepovat, nebo prostě nejsou silní v nohách, tak dřepovali s takovouhle váhou a proto se jim chceš smát? Ty vole, to jak kdybych vyzval já tebe na dřepařskou challenge. Taky prostě bych se tím mohl ty smát, že jsi sračka a že tam, kde ty končíš, tak já sotva se orosím vole. Zvedneš vůbec na dřep 150 kg vole. Já ze 150 kg udělám ty vole 15 opakování. Prostě. A řekl jsem 240, vole, budu se ti kvůli tomu smát a říkat, pojď na challenge, vole, ne, to by nemělo cenu, ty se sračka, vole, háhy a takový keci, tohle prostě dělá jenom ubožáci, tohle prostě dělá jenom ubožáci. Každopádně, a už, ať už na tohle budeš reagovat, nebo nebudeš reagovat, já stejně bych s tebou na žádnou challenge nešel, protože prostě s, s člověkem jako ty nechci mít prostě nic společného, ale jenom jsem chtěl říct, že prostě opět další ukázka toho, jaký seš lupák, jo, ono, Jeden rozdíl, třeba tohle u mě video je taky názorové video, vesně zastávám se Freddyho a Tomáše Lukáše a tebe teda ano, tebe vesně zhejtuju. Na druhou stranu je obrovský rozdíl, pokud člověk natočí 10, 20 videí a z toho jedno video je prostě nějaký názor na něco, co se tomu tvůrci, tedy mě, nelíbí, no tak OK, tak tě hejtuju a prostě je to video, kde tě jak kdyby prostě urážím nebo prostě něco no, urážím, no prostě kde něco dělám. Ovšem, pokud ty teďka začínáš točit videa, a z deseti videí je osm o tom, jak urážíš Tomáše Lukáše a jiný lidi, tak se ty vole zamyslí prostě, co děláš, jo? Nechtěl jsem to slovo použít, ale ve už se jak kdyby to samý co pstruh, jo, prostě, ať se ti to líbí nebo ne, a, a... to je asi všechno, ono víc nemá cenu se k tomu jako vyjadřovat. Jen opravdu jsem se chtěl zastat Freddyho Krigra a Tomáše Lukáše, říct, že věřím, že nesypou, a říct, že prostě ten Martin Gabko je prostě odsáz a lidi, Zamyslete se nad tím, co prostě říká, jo. No, jak říkám, je rozdíl natočit video, kde si sem tam člověk do někoho rejpne, anebo to točit schválně furt prostě a dělat takový internetový VKVčka, tohle už je prostě špatně. No ale takový je život, no a ono aspoň vidíte, že to, ten Martin Gabko díky tomu začíná mít sledovanost a podobně, což je právě to, co je špatně jo, na té internetové scéně. Jo, ale to už zase odbočujeme, to už zase odbočujeme jinám, to je tady asi všechno, co jsem chtěl říct. Pokud se vám video líbilo, tak super. Pokud ne, tak se dá nic dělat, válka je horší. No a mějte se a zase někdy příště na viděnou. Čau, čau.